Pokoj Boží. Amen. Milujeme našeho Boha Otce nebeského. Co Pán říká? Jak máme milovat Boha? Celým svým srdcem a celou svou duši, celou svou silou a celým svým životem. Celým svým srdcem, celou svou duši, celou svou myslí. To znamená, jak celým svým životem. Amen. Tak chválili jsme Pána celým svým srdcem. V tom poznáš, jak opravdu miluješ Pána. Vem chválí tvoje mysl někde jinde, ne? Co doma, co tamto, lítá a nechválí si opravdu. Nebo vem chválí, přemýšlím, prostě, jaké různé myšlení, když promítám, že když přichází myšlení, neříkám, že nepřichází, ale kdo je Pánem? Ježíš. Ano, Ježíš je naším Pánem, ale tvoje osobní životě, tvoje tělo, tvoje mysl je Pánem, nebo tvůj duch je Pán. Duch je Pán. Už nežijeme podle těla, amen? Když podle těla žijeme, co se stane? Smrt. Když podle těla žijeme, přichází smrt. To slovo Boží říká. Ale podle ducha žijeme život a pokoj. A my jsme, kteří uvěřili Ježíše Krista, jsme znovu zrození. Vícekrát jsem o tom mluvila a znovu mluvím, abyste nezapomněli, kdo jste. Vy nejste už podle těla, ale jste podle ducha. Amen? Podle ducha. Já nejsem podle těla. Podle těla vypadám, tak může jako okreslit o mě, jak to vypadá, ale nejsem to opravdová, jak to černý vlasy, kolik jakou mám. Toto nejsem já, to je jenom schránka. Ale to, co se opravdu které ve mně, vnitřní člověk. Amen? Který je znovu zrozen, to jsem já. A to jsi ty, znovu zrozený člověk. Amen? Věří tomu, proto my potřebujeme žít podle ducha. Amen? Smýšlení ducha. Věříme, Pán Ježíš přichází. Amen? Je to velmi brzy, jak my to představujeme. Proto potřebujeme opravdu s vírou žít. Bez víry nemůžeme se zalíbit Bohu. Amen? Bez víry nemůžeme se zalíbit Bohu. Jedině, jak jsme dneska slovo vyznávali, bez víry nemůžeme se zalíbit Bohu. Amen? Tak když souhlasíš, řekni amen, nekývej jenom hlavu. Říct amen. Když si nahlásíš, křičíš amen. Se probudíš. Se probudíš, právě. A náš Bůh je dobrý, amen. On je úžasný, on je věrný, nikdy se nemění. Od Boha pochází něco dobré dary a dobré věci přichází od Boha. Amen. Není žádná tma. Amen. Bůh se nemění. Bůh se nemění. Svět se mění, ale Bůh se nemění. Všechno se mění, ale co se nemění? Boží slovo se nemění. Amen. Boží slovo se nemění. My jsme se narodili z tohoto Božího slova. Nepomítelné semena jsme se narodili. Amen. A potom, co znamená, když jsme se narodili z Božího slova? Co se má žít v našem životě? Boží slovo se má žít v našem životě. Co slovo Boží říká, má se žít v našem životě. Amen. Je to tak? Amen. Církev musíme být živí a horliví. Horliví. Máme být horliví. Máme konat horlivé Boží věci. Máme sloužit horlivě. Když chválíme, máme chválit horlivě. Když se máme modlit, horlivě se modlit. Když kážeme, tak máme kázat horlivě. Cokoliv děláme, horlivě. V lásce máme konat. Amen? Je to tak? Máš v sobě lásku? O to nejde, o to není, jestli
to je duše, ale já mám lásku v sobě. V mém duchu. Ve tvém duchu je láska. To daj najevo. To dávej najevo, co je ve tvém duchu. To, co je mysli, co je tělo, nedávej najevo, ale to, co je ve tvém duchu, to dávej najevo. Co máš ve svém duchu, to dávej najevo. Ve tvém duchu je láska Boží. Ve tvém duchu je pokoj. Ve tvém duchu je radost. Ve tvém duchu je víra, naděje. Máš ve tvém duchu. To dávej najevo a mluv o tom. Nemluv o tom, co se cítíš, jak to vidíš. O to nemluv, ale mluv to, co je ve tvém duchu. Co máš ve svém srdci. Co máš ve svém duchu. Slovo Boží máš. O tom mluv. O tomto mluv. Slovo Boží říká, aby jsme nevzdálili zákon této knihy. To znamená Boží slovo, aby jsme nevzdálili od naší ústy, aby jsme o něm dne i noci promítali. O čem máme promítat? O Božím slově, o Boží díle, o Boží zaslíbení. O toto máme promítat. A tak se děje obnova naše myšlení. Myšlení se obnovuje. Když neustále ty budeš promítat myšlenkama o něčem jiném, o problémech, co se děje, co se tam děje, o tuto věci budeš promítat. Tvoje mysl nebude se proměněna, ani nebude obnovena. My potřebujeme opravdu naše mysl, aby bylo obnoveno. Aby naše mysl bylo obnoveno. Potřebujeme dnem i noci opravdu promítat o tomto slovu. Amen. My jsme se znovu narodili z toho Božího slova. Nestačí jenom promítat, ale co máme dělat? Mluvit. Vyznávat. Mluvit. Do situace mluvit. Do situace mluv slovo Boží. Amen. A čím chceš měnit život? Silou? Nebo lidské moudrosti? Ne. Boží slovo. Jak Kačena se modlila, tak Boží slovo je ostřejší než dvojsečný meč. Je to živé, je to mocný. Bůh stvořil slovem Božím. To slovo je pro naše pokrm, to slovo je pro naše léky. Když vzdálujeme Boží slovo, náš život, co se děje o tom, co se bude žít, a tak budeme dneska o tom mluvit. Amen. Amen. Tak jdeme Žálm 19. Žálm 19. Od první, protože celý to žálm můžeme číst. Tak, milí bratři a sestry, učíme se opravdu celým srdcem milovat Pána. Celým srdcem, celou svou duši, celou silou. Často, já vím, všichni, kteří jste zde, kdo je tady, často i toto slovo zná. Proto možná se snažil, ale nedokázal. Protože svoji silou, ale dej svoje srdce to. Svoje srdce, celým srdce. Uvědom si, ty nejsi podle těla, ale ty jsi duchovní člověk. Amen. Proto čteš, to je opravdu ten život, my musíme usilovat. Když čteme slovo, nečteme jenom pouze jenom ústama. Do toho, ať naše mysl je zaměřena, soustředěna na Božím slově. Ať naše srdce je soustředěna na Božím slově. Amen. Nenechá se rozptylovat. Nenech se rozptylovat, když čteme Boží slovo. Nenech se rozptylovat, když posloucháš slovo. Nenech se rozptylovat, když se modlíš nebo chválíš. Nenech se rozptylovat. Nenechávej, aby tvoje pozornost odváděla někam jinam. Ale zaměřuj na Pána. On je živý, on žije v tobě, on není daleko, žije v tobě a je zde. Amen? Amen. Tak budeme číst společně. Tak od druhý verš. Tak, jako jedním hlasem budeme číst společně. Nebesa vyprávěj o Boží slávě, o díle jeho rukou mluví obloha. Jeden druhému. Jedna noc, druhé zjevuje poznání. Není slov ani není řeči. Kdo by jejich hlas zůstal neslyšen? Jejich zvuk ozývá se celou zemi.
do kraju sveta dolehan jej zvěst. Bůh stan postavil slunci v nebesi a ono, jak ženy vychází k podnaty, jak hrdina diktící na cestu vyrazí. Vychází na jednom konci nebe k druhému konci míří obloukem. Před jeho žádem se nikdo neskryje. Hospodin v zákoně dokonalý, život do duše navrací. Hospodinova svědectví jsou věrná, i prosté činy moudrými. Hospodinova pravidla jsou poctivá, srdce naplňují radosti. Hospodinovo přikázání je hryzy, oči člověku rozsáří. Úcta Hospodinu je čistá, obstojí na věky. Hospodinova nařízení jsou práva, plná spravedlnosti. Nad zlato vzácnější, nad zlato nejčistší, nad med nejsladší, nad med z pláství tanoucí. Poučení jsou pro tvého služebníka, v jejich dodržování je hojná odplata. Kdo ale rozpozná vlastní poblouzení, od skrytých hříchů mě očistí. Zbav svého služebníka i těch úmysly, nikdy ať nade mnou nepanují. Pak budu bezúhonný a nevinný, své veliké viny zbavený. Slova v mých ústech, v mém srdci myšlení, ke srdci Hospodine zřádivý, skálou má můj vykupitel. Můžeme říct amen? Amen. Můžeme jít na 8. verš. Co tady říká slovo? To je král David, to vyznává. Amen? Amen. Tady 8. verš říká, Hospodinu v zákoně dokonalý. Co říká Boží slovo? Boží slovo je co? Dokonalý. Není žádná chyba. Amen. To znamená, u Boha není žádná chyba. Boží slovo nikdy neselhá. Boží slovo vždycky vykonává, co Bůh to říká. Ani jedna čárka se nemění. Bůh je věrný od věku na věky, co Bůh řekl, všechno tak je a tak to bude. Amen. Bůh se nemění, jeho slovo se nemění. Boží slovo je dokonalé. My to můžeme poznávat od starého zákona. Opravdu, jak Bůh je věrný. Amen. Není chyba. U Boha není žádná chyba. Co Bůh řekl, vždycky on to splnil. Amen. A bude splnit dál. Když zůstáváme věrně Bohu. Amen. Amen. Tady říká, Boží slovo je tak dokonalý. Jakou má moc? Život do duše navrací. Amen. Život do duše navrací. Opravdu člověk, opravdu podá Bohu. Život se navrací. I tam my můžeme vidět náš život. Uvěřili jsme slovo. Jsme oživeni. Amen. Amen. Hospodinova svědectví jsou věrná. I prosté činy moudrými. Hospodinova svědectví jsou věrná. Jsou věrní nebo ne, Boží svědectví? Co Bůh řekl, on to učinil. Je věrný nebo není věrný? Je věrný. Amen. Tak řekneme, co Bůh zaslíbil, co Bůh řekl rajské zahrady, kde Adam a Eva zhřešili. A Bůh řekl, to hada bude plazit, bude jíst prach. A si žena šlape jeho hlavu a on co udělá? Už jeho pátu. A tady zde, co Bůh řekl, o kom to mluví, že přijde Mesiáš, o toho mluví o Ježíš. Tady ten slovo mluví o Ježíš. Co Bůh řekl, už je kdy se narodil Ježíš? Před 20 lety. Je to tak? Ale to slovo kdy bylo? 4 000? Před 4 000 nebo kolik? Jo, já jsem nepočítal. Na počátku. Bůh věrně splnil nebo nesplnil? Splnil. Co Bůh řekl Abrahamovi? Splnil nebo nesplnil? To jsou svědectví. Co Bůh řekl, to jsou svědectví. Jeho svědectví jsou věrní. Amen. Bůh je věrný. Amen. Amen. On zůstává věrný. Proto my opravdu, když nejenom to, když čteme Boží slovo, od starého zákona do nového zákona, když čteme Boží slovo, opravdu
Boží slovo vždycky vykonává. Co Ježíš řekl, vždycky to splnil. Amen. A slovo Boží můžeme spoléhat, nemůžeme spoléhat. Na co můžeme nejvíc spoléhat? Slovo Boží. Boží slovo my celým srdcem můžeme spoléhat. Amen. Amen. Co můžeme spoléhat? Na sílu člověka? Na vládu? Nemůžeme spoléhat. Na sebe ani nemůžeme spoléhat. Můžeme spoléhat na Boží slovo. Slovo se nemění nikdy. Amen. Amen. Tady říká, jo, moment. Ano. A potom 9. verš říká, Hospodinova pravidla jsou poctivá, srdce naplňuje radostí. Hospodinovo přikázání rýzí, oči člověku rozzáří. Dneska opravdu s váma chci o tom stílet. Proč my v životě sliháváme? Proč my v životě tolik sliháváme, tolik zklamanosti se děje v našem životě? Všechno jde, jak my bereme Boží slovo. Jak opravdu spoléháme na slovo, které Pán mluví. Jak opravdu kde je založena naše víra. Čemu věříme? Co my věříme? Ježíšovi. Věřit Boha, to znamená věříme Boží slovo. Amen? Amen. Sami sebe můžeme kladat. Nechci jako jenom něco říkat, ale když kážu, nebo když mluvím o slovo, aby přicházelo takové sebehledění, jestli já, můj život, opravdu já slovo Boží veru vážně, opravdu spoléhám na Boží slovo, mám důvěru, co Boží slovo říká, nebo mám pochybnost, nebo nemám pochybnost. Proto dneska, tady jak jsme četli, můžeš tam 8. verš, tady Hospodinové zákon je dokonalý, život do duše navratí, Hospodinova svědectví jsou věrná i prosté činí moudrými. Boží slovo má moc, ale je to na tebe i na mě, jak záleží, jak my nacházíme Božím slovem. Tak proto tady dneska pár věcí chci jako dotknout, co Boží slovo říká. Když my vzdalujeme Boží slovo, nebo vzdorujeme Boží slovo, nebo jsme líní věnovat Boží slovo, nebo líní číst Boží slovo a slyšíme Boží slovo, nezachováváme ve svém srdci. O to není to všechno, čteme, posloucháme, ale důležité, co zachovává ve svém srdci. Svou víru kládá na Božím slovo. To je víra v Bohu. Když nevěří slovo, co můžeme očekávat? Slovo činí v našem životě. Slovo důvěřujeme, co Bůh říká, to slovo důvěřujeme, věříme slovo a to slovo naplnit v našem životě. Boží slovo nám to říká, jak Ježíš řekl. Především hledej jeho království a jeho spravedlnost, ostatní vám bude přidáno. Bůh věrný nebo není věrný? Když opravdovým srdcem my hledáme Boží království a jeho spravedlnost, Bůh opravdu stará se naše život nebo se nestará? Představme si, já hodně teď v poslední čase rozjímám, přemýšlím a tak to mluvím. A ještě sestra říkala, jsme Boží vlastnictví. Kdo o tom hodně přemýšlí? Ty jsi Boží vlastnictví. Víš, co to znamená? Že Bůh tebe vlastní a Bůh mě vlastní. Rozumíš tomu, že Bůh tě vlastní? Protože krví Ježíše tě vykoupil. Bůh vlastní. Ty jsi Boží majetek. Ty a já jsme jeho majetky. Tvůj život, můj život patří Bohu. Představme si. Tak porovnám. Ještě líp, aby jsme rozuměli. Já vím, že rozumíte. Já jsem to nekopila, tu vodu, ale řeknu to, jsem to kopila já. O vodě. Jako vysvětlím. Prodal
tu vodu. Zaplatila jsem tu vodu, jo, tečko, komu patří ta voda? Mně. Ten majitel, jemu už zaplatila jsem peníze, koupila jsem vodu. Majitel přijde, to není tvoje. Dej mi to. Může to říct? Ne. Už jsem koupila, je to moje. Někdo řekne, dej mi to, já chci pít. Jako dobrovolně já můžu dát, ale jako teď o tom myslím, vysvětlím o to vlastnictví. Kdo vlastní, komu patří tu vodu. Já jako taková obyčejná voda, je to porovnává. Ta voda je moje. Rozumíš? Je moje. Tak jsme Boží vlastnictví. Bůh nás vykoupil. Krví Ježíše Krista. Amen. Jsme Boží vlastnictví. A co, když Bůh nás vlastní a nás nechává být, aby se dělo v našem životě, co já chce? Ne, on má plný zájem o tebe, o mě. Má plný pozornost o tebe, o mě. Jak se ti daří, jak se chodíš, co nejde kontrolovat, ani má zájem, pozornost na tebe, jeho oči jako plamen oheň, je soustředěn na tebe i na mě. On hledí na tebe i na mě. Že se nedá porovnávat nějakýma věcima. Tvůj život, můj život patří Bohu. To je vzácný, velmi vzácný, za to dár. Ježíšovou život. Amen. Jednorozeného syna Ježíše byl dán za tebe i za mě, aby jsme patřili Bohu živému. Amen? Amen. Proč? Aby jsme měli obecnost, aby jsme poznali jeho lásku. Aby jsme ho taky milovali, Boha. A zároveň Bůh nám svěřil v tomto životě zde na zemi, když žijeme, aby jsme vykonávali či vůle, naši vůle? Ne, Boží vůle, aby jsme vykonávali zde v tomto na zemi, aby jsme vykonávali Boží vůle. Když opravdu, to spoju hledání jeho království a jeho spravedlnost. Ježíš je mým pánem a králem, potřebuje on vládnout, královat a mým životě. Já se podávám a co slovo říká? On na svém těle vzal naše hříchy, abychom zemřeli hříchu, ale aby jsme ožili pro spravedlnost. A jeho rány vás uzdravili. On nám dá spravedlnost. Kristu Ježíši jsme se stali Boží spravedlnost. Amen? Amen. Tak potom žijeme tento život s vírou, spravedlivý život. A činit Boží vůle. S radostí, nedonučení. A Bůh skutečně, co slovo Boží říká, slovo se nemění nikdy. Ani nelže. Ani nebude zrušeno. A ostatní vám bude vydáno. Amen? To jsem měla příklad, jak slovo máme vzít do své srdce a žít. Ne jenom znát, ale ve svém srdci věřit, zachovávat srdci slovo Boží a v ústech mít slovo Boží a vykonávat Boží slovo. Amen? Amen. Tak, když my vzdarujeme Boží slovo, vzdorujeme Boží slovo, nebo zanedbáváme, nebo nemáme tolik zájem, jsme lhostejní na Božím slovo, nebo máme pochybnost. Tady slovo pár několik veršů jsem vybrala, které nám dobře mluví. Ozeáši 4. kapitola 6. verš, rychle projdeme tyto verš. Protože co chci s vámi mluvit dneska, je to velmi důležité. Proč opravdu máme milovat slovo? Když víc poznáváme slovo, opravdu tak, jak jsme vyznávali, jako slač než med. Jak jsme četli tam, jak to slovo, jak má chuť slovo. My potřebujeme poznávat. Ne, 4. kapitola, obracení, 4.6. Tak, budeme číst společně. Tady Boží slovo říká. Můj lid nebes špetky poznání, protože
odmietl poznání, i já tě odmítnu od kněžství. Na zákon svého Boha nedbal si. Ani já nebudu dbát na tvé potomky. Nedbát Boží slovo. Ne, že Bůh tě jako, ano, on nás vykopil. Patříme Bohu. Že on nás teď, my jsme děti Boží. Každopádně on chce, aby jsme byli zachováni. Ale opravdu sám Bůh nás jako nevyhodí, ale zanedbádí, když nedbáváme Boží slovo, nebo jdeme, protože nejdřív já chci právě tyto verše projít, potom řeknu, jaké výsledky nebo následky z toho bude žít v životě. Možná řekne, aha, to ano, přesně tyto věci se děje teď se mnou. Poznáš. Druhý verš, ten je Amos, 8. kapitola, 11. verš. Tady říká, potřebujeme poznat Boží slovo, ale když nevěnujeme Boží slovo, jak můžeme poznat? Potřebujeme věnovat Boží slovo. Amen. Čteme doma slovo Boží a rozjímáme Boží slovo, neodpovídáte. Čteme slovo, tak někdy jo, někdy ne, někdy nemám čas, někdy zapomínám, někdy pospíchám, tak ne, tak, ale slovo je naším životem, amen. Musíme svůj duchovní život nastavit prioritu ve svém životě, priorita. Určitě ve svém životě nějaké priority máš. První staneš, co děláš, mobil, telefon. Stávalo se nějaký priorit, ale potřebujeme jinak správně prioritu ve svém životě. Slovo. V prvním řadě slovo Boží. Amen. Modlitba. Chléb. Přicházejí dny, právě Pánovní Hospodin, kdy na zem pošlu hlad. Ne hlad po chlebu, ani žízeň po vodě, ale po slyšení Hospodinovi slov. Od moře k moři se budou plachočit a od severu bloudí na východ, aby hledali Hospodinovo slovo, ale nenajdou. Přichází, říká, pošlu ten hlad, že nebude mít hlad takový, že po jídle, ale po Božích slovech. Tady říká, my potřebujeme být hladoví, potřebujeme být nasyceni. Nasyceni. Tady říká, aby hledali Hospodin slovo, ale nenajdou. Proč tak nenajdou? Protože nedbávali a vzdálili ze svého života. My potřebujeme neustále nasytit slovem Božím. Nasytit Božím slovem. Sám Ježíš řekl, nebudou mít, kdo přichází k Ježíši, nebudou mít hlad ani žízeň. To je on je ten pravý pokrmem, pravý nápojem. Amen. Když Ježíši nejsme plní s Ježíšem, nejsme plní Božím slovem, nenasycíme Božím slovem, nenasycíme duchem, nejsme naplněni Duchem Svatým, jsme hladoví. Život je hladový. Amen. Jak to mám říct? Hladovět, nebo sám to ví, člověk sám ví, že není to ono. Není to ono ve svém životě. Můžeš nasytit, můžeš koupit jídlo, kolik tolik chceš, ale tvoje břicho může se nasytit, ale tvoje duše se nenasytí. I když člověk fyzicky může mít hladovět, a když drželi jste pust někdy, je to tak, v tom moment, tu chvíli tak prožíváš ve svém břicho, takový hlad, ne, kručí, ne, nemáš sílu. Myslíš, říká, najez se, ale jedný říká, ne, najez se slovo. Jakmile čteš slovo, najednou prožiješ nasycení. Že najednou, a hlad je pryč. Prožili jste to? Prožila jsem to. Nechlubím, ale prožila jsem to. To slovo má moc opravdu. Jak to jenom čtem, jak to tělo může nasytit? Nasytit to. Protože tvůj duch je nasycen, duše se začíná čerpat. Potom tělo zmlkne, protože to břicho je jako král. Břicho říká, král, dej mi
кажу jako, dej mi jídlo, jsem hladový. Chceme nechat svoje tělo, aby královal? Ne. Nemůžeme nechat svoje tělo, aby královal. Jsme duchem oživeni. Tak potřebujeme žít duchem. Amen. Amen. Tady slovo říká. Když opravdu z našeho života my vzdálujeme Boží slovo, přichází tam duchovní bída. Duchovní bída. Nečteš, nevěříš, nechodíš na shromáždění, neslyšíš, nepozbuzuješ. Duchovní bída přichází potom. Já nechci vám dát nějakou informaci. Nechci vám dát informace. Na co je informace? Když nebudeme zachovávat. My potřebujeme žít. Tady jde o život, o náš duchovní život. Nevíme, my to neuvědomujeme, ďábel obchází kolem nás, zaměstnávat nás chce, krást náš čas, aby jsme nevědovali Boží slovo, aby jsme se nemodlili. Ďábel obchází, zaměstnávat nás chce. On nekráde jenom radost, nebo tento duchovní. Víte, co kráde? Čas tvůj. Tvůj čas chce krást, aby prostě začal věnovat jinými věcima, aby si nevěnoval Božímu slovu. To tvůj čas je kradené. Potom požehnaný mineš. Proto co potřebuješ je priorita ve svém životě. Správně priorita. Ať se děje, co se děje, já ráno stanu. I kdyby jsem četla jenom pár verš, to slovo. I kdyby jsem četla 10 verš, to slovo ke mně promluví. Nasytí, tímto slovem můžeš jít celý den rozjímat a vyznávat a modlit se. Amen. Když můžeš udělat více kapitoly, 2, 3, 4, můžeš udělat ve svém životě. Je to tvůj duchovní život. Amen. Amen. My potřebujeme opravdu žít z ducha. Žít z ducha. Nemůžeme být duchovně jako hladově. Bída, aby byla v našem životě. Další verš. 5. Mojžíšova 8. verš a 8. kapitola 3. verš. 5. Mojžíšova 8. kapitola verš 3. Amen. Když můžeme, to je ono. Můžeme číst společně. Pokořoval tě a odpouštěl na tebe hlad. Krví tě malo, kterou si neznal. Ty ani tví otcové, ani aby ti dal poznat, že nejen chlebem bude člověk žít, ale vším, co vychází z Hospodinových úst. Tady slovo říká, jak Bůh se stará izraelský národ na poušti. Amen. Čili tady slovo, že Bůh tady pokořoval izraelský národ na poušti. Pokořoval. Bůh dával z nebe, je krmil je mano, které ani neznali, ani jejich otcové to neznali. Tady, aby poznal, že nejen chlebem bude člověk žít, aby co poznávali, nejen chlebem bude člověk žít. Sám Ježíš řekl, člověk nebude žít jen chlebem, ale čím bude žít? Ale vším, co vychází z Hospodinových úst. Čím máme žít? Slovem Božím.
nie pouze chlebem, ale slovo, které vychází z Boží úst. Čím právě tady můžeme vidět, bez slov není život. Bez Božího slova není život. Sám Ježíš řekl, Evangelium Jan, 6. kapitola, verš 63. Jan 6, 63. Duch je ten, kdo dává život. Tělo nedokáže nic. Slova, která vám mluvím, jsou duch a jsou život. Slovo nám dává život. Amen. Já teď neříkám, abyste nejedli. Jeste, co máte rádi. Jeste. Jeste pro tělo. Když někdo chce se držet úst, tak postit se můžeš. Můžeš jíst. Ale jednu věc máme si uvědomit. Můžeme jíst, ano, potřebujeme jíst, ale co potřebujeme jíst? Slovo Boží, to je život. Proč? Sám Ježíš je to slovo. Nejíst slovo, to znamená, ty nečerpáš Ježíše. Vzdaluješ od Ježíše. Vnímáme ty na svůj duchovní život. Když vzdaluješ Boží slovo, Ježíš je vzdálen. Amen. Na počátku to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Kdo to byl? Kdo to je? Ježíš. Když vzdálujeme slovo, Ježíš je vzdálen. Jako neodejde z našeho života, ale ty to nevnímáš. Bez slovo, bez život. Bez slovo není život. Jako sice člověk žije, ale podle těla. Amen? Amen. Potřebujeme slovo nebo nepotřebujeme? Potřebujeme slovo jenom někdy nebo každý den? Každý den, každý den. Potřebujeme slovo Boží. Číst, rozjímat, žít. Přijmout a vírou žít. Bůh je dobrý, amen? Neříkám prázdnýma ústama, Bůh je dobrý, ale opravdu Bůh je dobrý. On je dobrý. Chci, abyste tak poznali, jak Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Vždycky je dobrý. Každý čas on je dobrý. Amen. On je dobrý otec. Ježíš je dobrý, jak jsme chválili. Ježíš je opravdu dobrý. Víte o tom, Ježíš je opravdu dobrý? Amen. Když nevíš, tak poznáme, že opravdu je dobrý Ježíš. Ježíš je dobrý. Amen. Bůh je dobrý. Je dobrý Bůh, je dobrý otec. Je dobrý náš Pán, Ježíš. Dobrý náš pastýř. On je dobrý. Poznávej jeho dobro. Jak můžeš poznávat jeho dobro? Ve slově. Čím on nás nasyčí naše duše? Slovem. My jsme chválili Nadara, neboj se. Neboj se. Boží slovo říká 365krát o tom. To znamená každý den. Každý den se říká neboj se. To je co, když říká neboj se? Slovo. Co potřebuješ? Přijmout a věřit a kráčet. Pane, ty jsi mi řekl, že nemám se bát. Nemám se bát, mám být odvážná a statečná. Ano, Pane, když ty si to řekl, proto nebudu se bát. Budu odvážná a budu statečná. Protože ty si řekl, že nikdy mě nezanecháš, ani mě neopustíš. Říkáš, já jsem tvůj Bůh. Já jsem s tebou. Izajáš o tom mluví. Já jsem tvůj Bůh, já jsem s tebou. Pravící svoji spravedlivou rukou. Tě pomůžu, říká. Teď jste slyšeli to slovo. To není moje slovo, to je slovo, Boží slovo, který Bůh to říká. Moje ústa je použitá. Bůh vloží do mé ústy, já mluvím. A vy slyšíte slovo, a kde je vaše víra?
Твоего живота. Pane, Ty říkáš, nemám se bát, mám být odvážná, mám být statečná. Proč? Protože Ty jsi se mnou, Ty jsi můj Bůh, můj Otec. A Ty mi držíš svoji ruku, spravedlivou rukou. A ve všem Ty mi pomáháš. Děkuji Ti, Pane, moje důvěra je v Tobě, moje naděje je v Tobě. Teď kam si vloží svoji naději? Bohu, jeho slovo. Jeho slovo vykonává. Izajáš 55 tam říká, z nebe padá déšť a sníh. Zavlažuje zemi. Ti, kterým rozsije, dává úrod, aby měli si jíst. Slovo Boží, které vychází z Boží úst. To znamená, déšť, sníh. Viděli jste se na braci zpět do nebe? Odpopadli? Viděli jste to? Neviděli, já jsem to neviděla tu město. Neviděla jsem sníh zpátky šlo. Ani déšť. Jsem neviděla. Když někdo viděl, tak mi řekněte mi to. Přesvědč mi to. Ale všemočný Bůh, který řídí všechno. Bůh to říká. Slovo, které vychází z mých úst, který posílá. Nevrátí se zpět ke mně prázdně, ale vykonává. Jak vykonává? Zdárně vykonává. Dobře a perfektně, bezchybně vykonává. A tady zde na co záleží naše víra, naše důvěra. Jestli opravdu slovo důvěřujeme, spoléháme na slovo Boží. Začni pracovat. Když ve tvém srdci nevidíš důvěra, ta víra klesla, řekni, v mém duchu je víra, Pane, Ty jsi mi dal víru. Ano, já už nebudu hledět věci, které mi působí nevěru. Kdy máme nevěru, protože na ten problém, na ty situace, na okolnosti, co se děje všechno, na to hledíš, nevěra roste. Ale odvrátí si svůj zrak na Ježíše, co slovo říká. Co slovo říká, o tom přemýšlíš, o tom promítáš, o tom mluvíš, tvoje víra je posilněna. Obavy jde pryč, protože ty nedáváš si svůj zrak, svou pozornost na nevěře, ale ty dáváš svou pozornost, svůj zrak na slovo Boží, který je mocné, který je živé, který vykonává. Amen. Boží slovo říká, nenavrací se zpět k Bohu, ale vykonává zdárně. Bůh je věrný. Amen. Tady, teď ten verš, ještě jdeme, Jeremiáš 6. kapitola 19. verš. Jeremiáš 6, 19. Slyš země, můžeme číst společně, slyš země, hle, přivázím na tento lid neštěstí. Ovoce toho, jak smýšleli, nebo má slova neposlouchali a můj zákon zavrhli. Jako my jsme znovu, že jsme se stali Božími dětmi. Ale někdy i my křesťané někdy zavrhujeme Boží slovo, co Bůh říká. Někdy zavrhuje, ale nezdá se, je to tak. Svým životem jednáním. Někdy zavrhuje Boží slovo. Když zavrhujeme Boží slovo, co přichází do života? Nečekané věci. Těžkosti, trápení. Přichází do života. Trápení, úzkosti. Žán právě o toto je. Počkej. Jeremiáš 6, 19 jsme četli. Něco mi to vypadá, chybí tam slově. Jeremiáš, já najdu tady, vydržte chvíli, 6, 19 jsem čekala. Ne, dobrý. Žálm 119. Ne, ještě nejdeme tam. Ještě. Tak teď vám z toho, co jsem mluvila o Ozeáš,
Amos, Patan Mojžišova, Jeremiáš, toto slovo, když se vzdaluje slovo, co se děje, co přichází do života, tak dáváme, co přichází. Když opravdu my vzdalujeme Boží slovo, nebo zaprujeme Boží slovo, vzdorujeme Boží slovo, přichází do života, opravdu my jsme odchyleni od pravdy. Odchyleni od pravdy. Co je pravda? Slovo je pravda. Boží slovo je pravda, je to tak? Kudy máme kráčet, jako následovat Ježíše. Ježíška, já jsem ta cesta, pravda i život. Ne? Následovat Ježíše. Amen? Máme následovat Ježíše, že jo? Ale jak máme následovat? Co následujeme? Slovo následujeme. Je to tak? Co je naše život víry? Život víry je co? Žijeme podle Božího slova. Co Bůh říká a zachováváme ve svém srdci a konáme. Uvěřit, věřit ve svém srdci, nekoná slovo, to je co? Jako člověk bez, co? To je, není tam skutek. Víra není skutek, je co? Je mrtvý. My potřebujeme následování Ježíše, následujeme slovo, konáme a žijeme. Řekneme, naše křesťanský život je, co je křesťanský život? Ptám se. Co je křesťanský život? Co je věřit v Ježíše? Co je následování Ježíše? Co je žít duchovně? Podle čeho poznáváme? Podle čeho poznáváme, že milujeme Boha? Podle čeho poznáváme, že milujeme Boha? Podle toho zachováváme jeho slovo. Kdo mě miluje, zachovává, co? Má slova. Slovo zachováváme. A Bůh by nám dal, co bychom nedokázali. Svoje silu ne, ale Duch Svatý v nás, který nás uváží to pravdy, který nám dodává sílu. Duch Svatý je s námi. On nás vede. Opravdu svoje srdce, svůj život vydáváme Pánu. Už to víme, Pane. Můj život už nepatří mně. Můj život už jenom patří tobě. Ty mě vlastníš, já jsem tvoje vlastnictví. Pane, můj život patří tobě. Jsem znovu zrozena z tvého slova, nepomítelného semena. Tvoje slovo se nemění. Kytky vadne, květi vadne, ale tvoje slovo nikdy nevadne, zůstává na věky. Amen. Jak my potvrzujeme, že žijeme duchovně, zachovávání Boží slova, ne podle zákona, donučení, ale milujeme Boha. Co je zákon? Milovat Boha. Já sám Ježíš říká, Evangelium Jan, kdo mě miluje, co dělá, zachovává slovo Boží. Když nezachovávám Boží slovo, jak můžu já říkat, Bože, když žil vyznává, já tě miluju a moje svědomí by vyčítalo. Opravdu miluješ? Vyčítalo by tebe svědomí. Proč mluvím, abyste klesli, abyste byli znechuceni? Ne. Když něco se stalo, aby jsme se co napravili, aby jsme činili pokání. Bez pokání nejde to. Aby jsme činili pokání. Když si vzdali Boží slovo nebo vzdoroval, čini pokání, protože jsi odchylen od pravdy, žiješ v nepravdě. Žiješ v nepravdě. Žiješ nesprávným způsobem. Čini pokání potřebuješ. Když si vzdalujeme Boží slovo, co se žije v našem životě? Srdce, tam je tma, není tam světlo. Proto prožívá ve svém srdci co? Chaos, smatek, úzkosti. Negativita samo. Beznaděj. Vychází jenom beznaděj. Když vzdalujeme slovo, to jasně člověk padne do hříchu. Svět má vliv. Svět má moc už teď. Když vzdalujeme
Boží slovo. Ano, samozřejmě nemůžeme tam, když vzáchová slovo, to, abyste nemysleli jenom, my budeme potřebovat slovo. Modlitba, to ty věci, vědě slov, co my potřebujeme v našem křesťanský život. Základ, to je základ křesťanský život. Slovo a modlitby. A chodění Duchem Svatým. Když vzdalujeme Boží slovo, nemáme zdroje, co nás ukazuje směr. Potom hřích, svět má být, už člověk je odpadává od víry. Když vzdalujeme Boží slovo, nerozpozná, co je Boží vůle ve svém životě. Zmatek má, neví, co má dělat. Kde nalezneme? Když opravdu Boží slovo je nejvyšší moudrost. Slovo Boží má moc činit nás, očistuje nás, osvědčuje nás, obnovuje nás, posilňuje nás, nasytí nás a ukáže nám směru. Právě, protože v tom můžeme jasně pochopit, co Pán Ježíš řekl. Slovo k vám mluvím, jsou duch a jsou život. Když opravdu my milujeme Boží slovo, proto věnujeme, čteme a rozjímáme, poznáváme. Už to je oživení, to je slovo Boží vdechnutý duchem. To není to litera, už nebude se stát jako litero. A už tvoje mysl je obnoven. Když věnuješ Boží slovo, pozornost dáváš nad Božím slovem, čteš a rozjímáš, tvoje mysl je obnovený. Potom, co říká Říman 12. kapitola, 2. verš. Nenechte se formovat tímto světem, raději nechte se proměňovat obnově své mysli, abyste poznali, co je Bohu milé a dobré a dokonalé. To znamená, když máme obnovené myšlení, mysl máme obnovený, začínáme poznávat, co je Boží vůle. Bohu milé, dobré a dokonalé. Začínáme poznávat, co je Boží vůle. Ale když nevěnujeme, slovo je tak daleko od nás. Nezajímá. Nebo má mysli, má prostě, i když čte, ale nedává pozornost, přijde situace, něco se děje, my sami osobně můžeme kontrolovat svůj život, jak svoje víra reaguje. Opravdu my potřebujeme, jestli Boží slovo má moc skutečně obnovit naše myšlení, naše duše. Duch je spasen, zachráněn, naše duch je spojen s Pánem. Kdo se odá Pánu, je jeden duch, říká, ale my potřebujeme toto myšlení obnovovat den co den. Den co den. To je celý životní proces, nejenom dneska. Já budu přečíst celý Bibli a můj mysl bude úplně obnoven, hotovo, konec. Takhle to nefunguje. A zítřejší den, tak znovu musíš. Každý denní proces potřebuješ věnovat slovo Boží. Obnova přijde. Boží slovo nelže. Obnova přijde obnova. Nerozumné myšlení pryč. Začínáš poznat, co je Boží vůle. Jak jsme četli Židům, ne? A to, jak jsme říkali, tak potom říkám. Nenechávajte si jako, aby jsme tam, teďko nemusíme jít tam. Nezanedbávejte své společné shromáždění. Ne? Ale jako některý zelají zvyku. To je co? Zachování Boží slovo. Amen? Zachování Boží slovo. Co myslíte? Když my co zachováváme Boží slovo, Bůh sedí jenom trůnu. Ano, to děláš dobře. Jenom takhle konec. Tvůj život začíná. Opravdu se děje Boží vůle, co slovo to říká. Děje se Boží věci ve tvém životě. Uzdravení přichází, vysvobození, napravení. A začínáš poznávat Boží vůle, už začínáš žít pro Boží slávu. My jsme k tomu povoláni, aby jsme chválili jeho slávu. Amen? Protože ty poznáš, co je Boží vůle, už začínáš dělat, tam se Bůh projevuje jeho slávu. Amen? Amen. Právě teď, kdo přijme to slovo, kdo se zapojený, mysl se začíná opravdu teď čistit. Slovo čistí. Ježíš řekl,
Petr, ne, jak umývá nohy, ne, a Petr řekl, pane, nemůžeš umýt, ne, moje nohy. Když neumýju a nemáš nic se mnou spolu. Potom, pane, umýj mi tělo, hlavu celý. To, kdo je už čistý, nepotřebuje umýt celé a stačí nohy. Co Ježíš řekl, co je očistilo? Co je čistilo? Slovo. Slovo čistilo. Když přijímáš slovo, ani to nevíš, tvoje mysl, tvoje život se očistuje. Amen. Očistuje. Čistíte. Tvoje mysl je začíná posvětěný. Posvětěný, už začínáš přemýšlet podle Božího slova. Jak my jsme dlouho nechvali, já jsem to, co říká Boží slovo, a mám vše, co říká Boží slovo, mohu dělat vše, co říká Boží slovo. Ale opravdu přemýšlejte, říká, já jsem to, co říká Boží slovo, vyznávej, opravdu je to tak. To je náš duchovní stav. To je náš duchovní stav, že jsme, co říká Boží slovo. Hledíš si zrcadlo, co se díváš toto? Tvůj duchovní život, tvůj duchovní, to jsi ty, ne tvá duše, tvoje tělo. Duchovní hledíš potom do svého duše, aby naše duše, tělo, aby bylo změněno, aby bylo podáno do ducha. To je opravdu náš obraz. Přijímáme, potom nevydáváme své tělo k hříchu. Nevydáváme, protože říkáš to, ano, co slovo říká, co Boží slovo říká, to jsem já. Já jsem to, co říká Boží slovo. Můj život je na Boží slavu. Jsem povolána, vyvolena, aby jsem chválila jeho slavu. Tak to, když člověk přemýšlí, plánoval dělat nějaké zlé věci nebo hřích, nebo zanedbávat Boží věci. Ne, víc bude hledat, pane, co mám dělat? Jak chci poznat, co je tvá vůle? Pro mě radost činit tvoje vůle. Ne, dělat hřích, není mi radost, mi to trápí, dusí mě, mučí, když je hřešíš. Znovu zrozený člověk, když udělá nějakou chybu nebo hřeší, co se děje? Srdci, svědomí, trápení, soužení tam, dokud nevyřešíš s Pánem. Svoboda. Činit Boží vůle je radost. Pánova radost je naše síla. Amen. Já mám radost teď. Radost, protože činím Boží vůle. Raduju si v tom. Raduju se. Nemluvím proto. Slovo neříkám proto, něco jsem dozvěděl. Ne, taky jsem potřebovala. Taky jsem potřebovala plně uvědomit, nezanedbávat a plně uvědomit, věnovat tomu. Právě když vzdáváme slovo, duchovní sílu života ztratíš. Duchovní sílu života ztratíš, když opravdu vzdávuješ Boží slova. Duchovní síla tam není. Člověk není životem naplněn. Žálm 119, verš 105, můžeme to slovo činit, co slovo dělá. Žálm 119, 105. Máme? Můžeme číst společně všichni. Svítilým krokům je slovo tvé, svítí mi na cestě. Věříme? Když budeme žít podle Božího slova, nezabloužíme. Když opravdu jsme poslušní Bohu, poslušní Božímu slovu, nezabloužíme. Já neříkám, do života nepřijde nějaké problémy, neříkám, že nepřijde nějaké chvíli, nějaké soužení. Přijde soužení, přijde nějaké problémy, přijde nějaké těžkosti. Přichází. Neříkám, nepřichází. Křesťanský život není to bez problémů, jako jdeme jenom dál. Někdy ve svém životě vnímáš, že opravdu si duchovně najednou vnímáš, že je zastaven, někdy klesnutý. Přichází, děje se s námi různé věci. Tím v tom, ale co říká? Nezůstáváme na stejném místě, ale stáváme. Když zlyháváme něco a nezůstáváme zlyháváni. A přicházíme pokání. Pane, někde jsem zabloužila. Pane, někde jsem zanedbala. Pane, někde jsem
zapomněla něco. Moji pozornost najednou jsem ztratila. Prosím, chci se navrátit. Ukáž mi. Slovo čteš, hledáš, nalezneš. Bůh tobě vždycky pošle své slovo. Vytrhne tě z té jamy, z té situace, z té těžkosti, z té problémy. Bůh Boží slovo vysvobodí tě. Opravdu, milí bratři a sestry, slovo Boží my potřebujeme uvěřit ve svém srdci. Víra, pokání, když jsme zlyhali, pokání potřebujeme, když jsme zalili Boží slovo. Pokání opravdu potřebujeme, Boží slovo jsme si nevážili. Potřebujeme činit pokání. Pokání a víra. Opravdu slovo asi setká tvoji víru. Bude sedět. Možná nějakýma věcima dlouho léta bojuješ, ale nevzdávej se. Dobrý boj víry bojují. A vítězíš. Zaručím tě, protože jsem taky prožila něčím. Dlouho dobu něčím bojuješ, ale ne svoji sílu. Někdy prožila si nebo prožil si sklesnutý. Nebo vypadalo se nezmění situace. Vypadalo tak pevně a nevypadá, že se mění, ale mění se. To je vytrvalost tvé víry. Vytrvavej ve víře Božího slova. Slovo Boží s vírou vytrvavej, uvidíš to změnu. Protože Boží slovo vykonává. To Boží slovo neříká, když teď Bůh říká, hned se bude žít. Ale podle situace potřebuješ zázraky, stane se zázraky. Ale Bůh to vidí ve tvém životě, jaký proces ty potřebuješ. Někdy musíš projít různý, aby tvoje víra byla osvědčena. Víte, co to znamená osvědčená víra? Musí projít ohněm, vodou. Zlata, rýži zlata, není najednou hned rýži. Kolikrát musí jít do ohně, do vody, aby pročistilo. Naše víra, takto Bůh to pročistí. Ne, že Bůh se baví, ale Bůh má záměr. Bůh záleží na nás každého jednoho. Proto chce, aby naše víra byla rýži a čistá. Proto vytrvávej Božím slovem. I když tvoje problémy, co chceš vidět změnu, i když to trvá roky, 2 roky, ale nevzdávej se. Dobrý boj víry vždycky vítězí. Amen. Ale chop slovo, svěř Božímu slovu sebe. Ne ty takhle držíš, aby se dělo. Ne, slovo přijímáš, aby slovo tě bylo, svěř sebe Božímu slovu. Pane, tvoje slovo mi vede. Já svěřuji svůj život tobě. Já svůj život svěřuji tvému slovu. Tvoje slovo bude vykonávat v mém životě. Ano, svěřuji s vírou Božímu slovu, co je Boží zaslíbení. První řadě potřebuješ proto přijmout, uvěřit a přijímat a svěřit a vytrvávat ve víře a důvěru. A přijde změna, protože Bůh je věrný. 2. Timoteus, 3. kapitola, 16-17 verše, slovo co říká. Boží slovo je vdechnuté Božím dechem. A co dělá s náma? 2. Timoteus, 3. kapitola, 16. verš. 3:16. Tady slovo říká. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je na nejvyšší užitečné. Vyučuje nás a usvědčuje, napravuje a vychovává ve spravedlnost, aby byl Boží člověk dokonale připraven a vybaven ke každému dobrému dílu. Amen. Boží slovo dělám, když ty svěřuješ, když opravdu vydáš Bohu, slovo Božímu, ty vydáš svůj život, aby vykonalo ve svém životě. Boží slovo opravdu koná. Vyučuje nás a usvědčuje, napravuje a vychovává ve spravedlnost, aby byl Boží člověk dokonale připraven a vybaven ke každému dobrému dílu. Amen. Milí bratři a sestry, proto co my potřebujeme? Ne, aby jsme vzdalovali slovo, aby jsme byli líní, lhostejní, ale potřebuješ věnovat. Nemlhej milost. Milost nemlhej. 2. Korinským 6. kapitola. První i druhý verš můžeme číst. Už končím slovo.
2 Korinským 6. kapitola. Jako jeho spolupracovníci vás však také vyzývám, abyste nepromarnili milost, kterou vám Bůh dává. Říká Petr, včas milosti jsem tě vyslyšel, v den spásy jsem ti pomohl. Hle, čas milosti je tu, ten spásný den je teď. Nemrhavej slovo milost. Milost nemrhavej. Milost přijímaj a žij v té milosti. Amen. Nemrhavej milost. Říká, čas milosti jsem tě vyslyšel, v den spásy jsem ti pomohl. Hle, čas milosti je tu, ten spásený den je teď. Jak jsme byli Žálm 19, poslední verš, 15 verš, budeme číst společně a o tom promítáme myšlení svoje a potom ukončíme. Žálm 19, verš 15. Tady slova v mých ústech, v mém srdci, myšlení, kež se ti, Hospodine, zalíbí. Skalo má můj vykupitel. Tady král David vyznává. Slovo v mých ústech, to znamená slova v mých ústech, v mém srdci, myšlení, kež se ti, Hospodine, zalíbí. Já si přeju, aby z toto slova aby jsme vzali na sebe. Naše srdce promítání myšlení, aby se zalíbilo Bohu. Protože my hodně věcí přemýšlíme. Je to tak? Vychází hodně myšlení. Ale otázka, jaké myšlení vychází? Bůh to vidí. Bůh zkoumá naše srdce. Opravdu naše ty myšlení v srdci se, aby zalíbilo Bohu. Amen? Amen. A slova v mé ústech, co vychází z našich ústech? Aby vycházelo opravdu správné slovo. Nejenom nějaké pozitivně, ale Boží slovo vycházelo, který určuje náš život, který nasměruje náš život, aby z našich úst, aby vycházelo co nejvíc Boží slova z každém směru. Amen? Amen. Slova v mých ústech, v mém srdci myšlení, kež se ti, Hospodine, zalíbí. Skalo má můj vykupitel. Podle toho slova 15. verš, můžeme se modlit. Milí bratři a sestry, my víme a věříme, teď vše se děje v celém světě. Hodně věcí se děje, je to tak? A moudrý poznávat dny a čas. Jakým časem my to nacházíme. Amen? Amen. Příchod Ježíš se blíží. Je to tak? A opravdu, aby jsme byli naleznutí, co my potřebujeme? My ve svém životě nemůžeme dát lehkováhu pokání. Pokání nemůžeme dávat na lehkováhu. Opravdu my potřebujeme v svém životě činit opravdové pokání. Pokáním začíná ten duchovní život. Pokáním začíná obnova. Pokáním začíná opravdu skutečně vztah s Bohem. Bez pokání vždycky tam brání hřích. Pokání. Z čeho potřebujeme pokání? Jsou různé. Promítání své srdce myšlení. Mluvení své ústy, jak žalmista říká. A jestli opravdu naše promítání, naše srdce, my sami musíme vědět. Je to tak? Amen. Já nevidím tvoje srdce. A ty to víš. Já od rána do večera neslyším tvoje ústy, co vychází, ale ty to víš. Potřebujeme opravdu pokání a víra. Vírou žít. To slovo říká. V lásce a naději. V lásce a naději. Amen. Amen. Kdyby mě nezáleželo na vás, dneska nestojím tady. Kdyby mi bylo jedno na vaši duchovní život, dneska nestojím tady. Moje to a moje přání, opravdu, aby opravdovým srdcem, celým srdcem, aby jsme ctili Boha, milovali Pána, aby jsme vzdálili nějaké nepravosti, hříchy, zlé myšlení, falešné myšlení, cokoliv není pravdivé, aby jsme odhodili ze svého
svého života. Slovo Boží je živé i mocné. Amen. Ptám se, i kdyby jsi byl tady sám, nebo i kdyby jsi byla tady sama, budeš chválit Pána? Ano. Opravdu? Amen. Přijdeš najednou, neříkám, že se to stane, přijdeš na shromáždění, nikdo není. 3 hodiny, půl čtvrtý, nikdo není. Možná. Míša je tady. A nevím, kdo z vás může být, že jsi tady. A co řekneš? Pastore, dneska si nikdo nepřijde. Nikdo nepřijde. Tak zvalíme a jdeme domů. Nebo nikdo nepřijde, ale my jsme tady 2. Co řekl Pán? Kde jsou 2 nebo 3 mé jméno, tam jsem já uprostřed ní. Víte, co to znamená mé jméno? To je opravdu ve srdce. Člověk, který opravdu si váží Boha. Člověk, který opravdu váží tu shromáždění. Člověk opravdu, který miluje Pána. I kdyby bylo 2 nebo 3, bude zachovávat to slovo, co říká. A bude důvěřovat. Když bude zachovávat to slovo, Pán tak hojně bude naplňovat veškerou radost, plnou radost, dobrotu bude naplňovat. Milí bratři a sestry, léta my to říkáme, čas je blízko, ale je to víc než blízko. Nevíme, kdy se nastane, proto říká, každý den, aby jsme pozbuzovali jedním druhým. Víru, Páně spravedlnosti, lásky, naději přílivu spasení, aby jsme se měli na sebe, že my nepatříme noci, aby někde byli opili nebo věnovali světskýma věcima, jinýma věcima. Ale my patříme do dny, do světla dětí. Víru, přílivu naději spasení. Ne. Víru, Páně spravedlnosti, víry a lásky, naději přílivu spasení. Nesuda a žít v tom. Amen. Amen. Budeme se modlit. Povstaneme všichni společně. A jedna věc. Mně to nevadí. Opravdu. Když teď to řeknu, co říkám, potom nebudete mi rádi. Prosím vás. Tohle to je svaté shromáždění. Amen. Toto my musíme v prvním řadě uvědomit. Toto společné shromáždění je svaté shromáždění. My chceme, aby Bůh nám ženal. My chceme, aby Bůh nás dotkl. My chceme, aby Bůh naplnil naše potřeby. My chceme, aby Bůh nás uzdravil. Chceme to a potřebujeme prokázat úctu našemu Bohu. Církev roky, 2 roky, 3 roky, 4 roky, 5, 10 let, nemůžeme ten stav stejný. Postoj, chodění, jak zachováváme shromáždění, musí růst, dospět musíme. Nemůžeme zůstat pořád jako malí děti. Nemůžeme zůstat jako malí děti, musíme růst. Tyto postoj úctu k Pánu. Amen. Malým dítětem nemůžeme vyžadovat úctu, protože řekneš malý Samuelovi, měj úctu k rodičům. On nerozumí, co to je úcta. Ale už Miriam, příklad to říkám teďko, Miriam a Mia, Mišane, oni už vědí, co je úcta, co je respekt svým rodičům. A ptám se z vás, kdo je tady miminko duchovně? Kdo se považuje o sebe miminko? Marek nedávno, ale díky
wszystkim ostatnim. Opravdu wiemy, opravdu takový postoj, Pane, si to tady. Já chci s tebou setkat. Nezáleží, kdo bude kázat. Ale já chci, aby si ty mě dotkl. Aby si mě dotkl ty, Pane, já chci s tebou setkat. Pane, já věřím, že jsi tu tady s námi na tomto místě, protože jsi řekl, kde jsou shromažděni v mé jméno, 2 nebo 3, tam jsem měl uprostřed nich. On je v nás. Když uprostřed nás bude, Pán chce konat svoji vůle. Amen. My potřebujeme opravdu církev. Musíme opravdu růst k dospělosti. Dospělosti, jak sloužíme Pánu. K dospělosti. To je výzva od Pána. To je výzva, aby jsme rostli. Potřebujeme umět opravdu zachovávat. Když není nějaké nutné věci ve životě osobně, nemá nějaké nutné věci, prostě, aby jsme zařížili, aby jsme zachovávali celý tento čas. Až do konce. Až do požehnaný čas. Až ke konci, aby jsme uměli vydržet. Přijde čas, kdy budeme hledat, Pane, jak budeme mít shromaždění. Přijde takový čas. Vzpomeň, Pane, ten čas, jsme mohli tak svobodně tě chválit, křičet, volat, radovat se, kázat tvoje slovo. Přijde čas, kdy ani nemůžeme tolik ty věci dělat, protože Boží slovo nemůže, on říká, přijde pro následování. Co my chceme? Naši předkové procházeli pro následování tolik, ale my chceme bez pronásledování, kde je potom osvědčena naše víra. Covid byla jeden způsob. Nevím, co ještě může přijít. Tyto dny, už nastala celý čas, slovo Boží říká, nastala celý čas, celý den. Ne dobrý čas, dobrý den. My očekáváme tomuto světu, aby se změnilo, aby bylo dobré. Tak jak to vidíme, jak zlo stoupá. Otevřeme oči. Jak zlo stoupá, zlo jak šíří. Hřích jak stoupá, jak zlý čas se nastalo. Ten čas musíme si opravdu vážit. Je to velmi vzácný čas. Požehnaný čas. Budeme se modlit, Otče můj drahý, který jsi na nebesi. Bože můj drahý, ty jsi živý. Jsi dobrý, Bože Otče. Pane, ty jsi velmi trpělivý. Ty jsi velmi láskavý. Proč? Proč jsi tak trpělivý? Proč jsi tak láskavý? Proč, Pane? Proč jsi tak tolik jsi trpělivý? Protože ty chceš, aby jsme opravdovým srdcem činili pokání ze svého života, svého chodění. Jaký máme postoj, Pane, před tebou, před tvým slovem. Tvoje, Pane, trpělivost nás vede k tomu, aby jsme činili pokání, aby přišlo naprava do našeho života. To je milost Tvoje, Pane, je to milost, Bože Otče můj drahý. Tvoje milost, Pane, je tu s námi. Tvoje milost, Bože Otče. Ano, Pane, my jsme Tvoje vlastnictví. My jsme Tvoje děti. Jsi nás vykoupil. Jsi nás vysvobodil. Očistil jsi nás krví Ježíše Krista. Krví Ježíše Krista si nás očistil. Krví Ježíše Krista si nás omyl. Krví Ježíše Krista, Pane, že všechny nás, Pane, vysvobodil. Z prokletí si nás vysvobodil. Děkuji ti, Otče můj, za vzácnou krev Ježíše Krista. Otče můj, ve jménu Ježíše Krista, modlím se právě teď za sebe i za nás všichni, Pane.